Čus lidičky, já vás vítám s novým Vítkem a nacházíme se v trail parku Buková hora. Jsme tady poprvé, nikdy jsme tu nebyli, ale byli jsme strašně zvědaví na to, protože tady docela vyrostly pěkný traily. Měl by tady být nějaký modrý, který má 7 km, floučkový, potom je tady nějaký červený, endurový, docela už psíško jako, ale dá se to. A hlavně tady vyrostlo pod lanovkou tady takový skákací černý, kde jsou rockgardeny, utáhlé krásné velké klopky, skoky, takže uvidíme, co mi to dovolí skill. Jak budu posraný, nebudu posraný, když tak to odjede Viktor. Vy se koukejte a jdeme na to. Tak a tady jdeme do takového, tady už je to v lese, tady je to asi nejlepší část, bych řekl, tady toho modrého trailu. Nevím přesně, jak se jmenují, ale rozhodně dám názvy do videa, jak to většinou dělám. A jo, ty vole, to mi překvapilo. Yes. Ale jako rozhodně se tady člověk naučí v klopenkách manipulovat, minimálně, protože jsou tady opravdu krásné ty klopnice. To se musí nechat. Tak to co bylo? Zpomal. Vůbec. Aha. Poděl. OK. Ho, Kuba, dobře. Tak tady to doskočit. Jo, to je ta nejlepší část. Tady je tak v pohádce, ty vole, no. Boule, stromky krásné. Yes, lovíčko. Tak dobře, třetí lavice. Super. Jo, tak tady klopka nebyla. Yes. Lávky v topu, ty vole, pletivo. No problému. Yes. Tady jak jsou ty lavičky, je to nejlepší prostě. V podstatě už dojezd. Pár metrů, pár set metrů. Ale yes. Mega. Jo, tady to bylo super. Yes. Tady je to tak, když jsme jeli, vole, za Janičkem a Mrženkou někde, vole. Yes. Přes světlo a tma. Jo, dobrá klopka, ale krásná. Voda. Jo, jsem to mám v kameze. Ha, tak tady je to úplně temné. Yes, ale dobré. Doženeme ho trochu. Jo, tady jak je to krásné, tak jsem přestal ani mluvit. Jo, tento dojezd je super. Už bude dojezd.
Spodek je nejlepší, no. Je to tady dobře do skaly, no. Ty vole, ten strom byl blízko, jako. Yes. Ne, do prdele. Zrovna v tom nejlepším. Zastavíme? Asi jo. Děkujem. Tak nás pustili, paráda. Jepa! OK. Pátá lavice. Nebo čtvrtá, nevím. Každopádně tady je to super. No. Bohužel, když do někoho dojedete, musíte počkat, než vás pustí. Nedá se nic dělat. Je to škoda, no. Zrovna tady jsem to chtěl prosvištět. Tak jo, tady si dáme lavicovou část. Jsem byl mega blízko. Kámo. Vole. Vletěl do ksichtu míst. Já jsem to spolkl. Uličky. Jedem na vrch. Ještě potočit něco. Dal jsem si bílkovinu. Jo. Tak to byl modrý. Buková hora. Pěkné. Poprvé na Bukovce. Bukvy na Bukovce. Jako červeňák. Červeňáček. Červeňáček. Vůbec nikam jedem, vole, jako. Kořenovka. To by měla být taková kořenová ramanka. Snad nepichnu. Tak tady jako dobrý. Tady jsou. A podle mě je úplně blbě, vole. To oni mi zase ujeli úplně, vole. Červená doprava, vole. Si děláš kozy, ne? Jste normální, vole, vy jste mě úplně ujeli, hochu. Co to bylo? Já jsem jel ale rychle jako docela, ne? Říkám to kurva, kde jsou? Já jsem blbě zabočil. A já vidím před sebou jenom prach, furt, ne? Ty jděte do p***, vole, hoši, fakt. Kámo, na první, vole. To bylo ale super, vole, jako. Tyhle, pojďte, vole. Tyhle, oni jsou dobří. Jako fest. Ale musíte brát potaz, že já mám nemocnou ruku. Ha! Jako toto je dobrá palba.
Zas mi ujeli, vole. Není možné. Ty ještě, že není mokro, to bych umřel. Vůbec. Co zabíhat? Ty vole. To byla černá. Červená? Tady je červená čtvrtý úsek. Tohle už bylo ostřejší, tam jsme se možná na začátku dali kousíček černé, to si nejsou jistý. No právě. Ne. Ale tady, jak jsme vyjeli přes ten hrb, tak to byla červená. OK. Doslova blinduro jedeme, hoši. Nějak bude, nějak to dopadne. Oh! Brutál! To bylo dobře strmý, jako. Ty máš strom! Ty máš špatná stopa. Špatná stopa. Ty já nejsem blindurista, ale jako baví mě to, ty baví mě to. Oh. Tady je trošku pomalejc. Tyjo, to je jak černá na DMku. Downhillovka. Jako je to tady dost úzké, no, ty stromy. Ale jako dobrá pohádka. Hoho. Mega. Zase jste mi ujeli hovora. Hej, tady jo, no. Ty Kubo, ty jsi lepší jak já v tomto, jako no. Létá jak drak. Hej, tady tohle toho mě třeba vůbec nevadí, vole. To já piču, Jako mě taky ne, ale nemám v tom prostě takové zkušenosti, protože většinou jezdíme ty flow, skákací a takové. My celkově na hrabanku a No. takový volnější terén jako úplně nejsme. Jako ještě, že to je suché, no. Mega. Kdyby to bylo mokré, tak já už se dávám na zemi, vole. Moc krát. Jdeme. Točíme. Toč ty pláště. Yes. No, jako ryze, vole, jako ty kořeny jsou tady docela nebezpečné, jo. Tady radši jako brzdit spíš zadní, vole, než přední. Yes. Jo, tak tady už je to jako mnohem víc easy. Už nekoupím strom, no, ty vole. Tak tady, tady jo, tady jo. Pozor na co, vole. OK. Jo, tak toto už je jak kdyby skoro konec. Tady je dobrý spát. Ty vole. Jo, tady brzdy plakaly. Žiju. To je výhra. Mega. Mega. Ten konec té hrabanky, normálně se tam dávám bez problémů a teď jsem trošku zmatkoval. Čeká nás černá Podání Víka. v mém podání, jdem se na to podívat, zkusíme něco naskákat. neumřít. A hlavně neumřít, tak jdem na to, vrci. Začínáme velkým rogárnem. Začíná to teda víc technicky.
začne to trošičku vybírat stopu. Si dáme zleva. Špatná stopa. Hodně to pustit na kameny. Tady se držet víc napravo. Vlezli jsme se. Wow! Jsem se málem zapich, ty vole. Ještě že ne. Hele. Tady už to začíná. A jedeme. Tady už přijou skočky. Poslední rogárnovka. Yes. Sjeli jsme. Tady teda naskakováček. Tady na výběr stopy. Brzda. Pod tím. Hodně brzdy. A tam stopa. Tady teda klopenky pěkný, fakt jako brutální klopsny. Tady už to pak přijde. Tady se to bude rozdělovat. My jedeme teda rovně. To byl asi největší skok tady. Kousek endura. Pokračujeme dalej. Hele, tady jeden sharkfin, který nejsem schopný skočit. To nevím jak. Se tam ani nevlezu celým kolem, ty vole. Tady je problém vlít se do zatáčky. Odraz z kamene. Posíláček. Mě žvejkloj. Hodně brzdy. Kousek kamenu. Trošku drsnýho. A jdeme na skočky. Nebudeme se moc odrážat. Pěkně klopsnu. Hops. Jistotka. A jdem na to. Dobrý? Pohoda. Teď si dáme tu levou. Tady máme nějakou klučinu, tak ať ho nesrazíme. Patrně. Hop. Jdeme dole. Dáme si jumpu. Pěkný krátký skoky. Uah. Ještě nás čeká jedna lavička a jsme dole. Pěkně schovaný v lese. No a jsme dole. Tak jo,
Jak se ti to líbilo? Luxus, určitě přijedem znova. Co se ti líbilo nejvíc? Ty vole, asi černá, ale líbila Černá. se mi i červená hrabanka, ta červená hrabanka byla taky super, Jo, fakt jo. jako po piči. Byli jsme to poprvé, ale jako dobrý nářez, no. Co ty? Dobré? Parádní. Jsem Ok. rád, že jsem to přežil ve zdraví. Jo. Ty vole, bez plánu. Takže vrátíme se sem, no je to tady skvělé, hlavně ta černá skákačka, červená endurovka, zařadí se tady člověk docela bolestivé jako aj, no. Takže Dlouhý, bolestivý. přesně tak. Jediný, co tady chybí, tak jsou flow lavice. Pokud tady přidělají ještě flow lavice, tak to tady bude úplně milion. Jo no. Uvidíme, co tady připraví ještě. Takže zatím zdar, když tak Zdar, lajčík a odběr.